Dobrý den, milé dámy a pánové, vítám vás u dalšího webináře projektu SIPO. My se dneska podíváme na program, který je také hojně využíván k online výuce, stejně jako Microsoft Teams nebo Google Classroom, a jedná se o program WebEx, produkovaný společností Cisco. Mým dnešním hostem je Ivan Sýkora z této společnosti a já bych vás nejprve, pane Sýkoro, poprosil o to, abyste se krátce představil. Dobrý den, já pracuji ve společnosti Cisco Systems na pozici produktového specialisty a mám na starosti oblast spolupráce, nástrojů pro spolupráci a mezi to vlastně zapadá i WebEx jako takový. Když se řekne Cisco, tak si všichni vybaví router nebo internet, ale už méně ty další nástroje, protože Cisco je obrovská společnost. Co tedy konkrétně, jaký produkt konkrétně pro tu online výuku nebo kolaboraci Cisco nabízí? Cisco WebEx je cloudová platforma, kterou využíváme pro nabídku zákazníkům dlouhodobě a využívá se jak v komerční sféře pro pořádání meetingů, ale v dnešní době covidu určitě je tady vlastně i ta vlna ty vzdálené výuky a jsme schopni podpořit vlastně školy, aby se dala používat vlastně i pro tu výuku žáků na dálku. Jaká je licenční politika v případě škol, když si teda chtějí WebEx pořídit a provozovat na něm online výuku? Licenční politika je vázaná na organizátora schůzky, to znamená v našem případě učitele, který vyučuje ve třídě. A pro školy máme zvýhodněný balíček, kdy jsme schopni v ceně řádově 50 korun za učitele a měsíc poskytnout škole tuhletu službu WebExu. Dobře, pojďme se prosím vás podívat, jak prostředí WebExu vypadá a jak by šlo tedy pro tu online výuku použít. Mohl byste nám ukázat nějaký krátký náhled do systému, abychom měli představu aspoň těch základních funkcí? Já vám zkusím nasdílet můj pohled na obrazovku. To, co vlastně vidím já, mám tady vlastně poskládaný dlaždice jednotlivých vzdálených účastníků a v té levé straně vlastně mám seznam účastníků, učitelů, pro učitelů může být víc a případně žáků, kteří se potom zúčastní té vlastní výuky. Takže jsem schopen vést nějakým způsobem tu interakci mezi těma jednotlivými účastníkama v rámci dané schůzky. Já tady vidím, že kromě prostě té možnosti přenosu obrazu a zvuku, která je rozhodně při té synchronní výuce důležitá, jsou tady i nějaké další funkce využitelné při online výuce. Pojďme se prosím vás na ně podívat, jak to vypadá, řekněme, s anketami nebo s testy, které také často učitelé v případě té online výuky zadávají. Je tady nějaká možnost zadávat i přímo v tomto prostředí? Tuhle tu možnost máme v rámci WebExu jako takovém. Máme tady, nazýváme to v češtině pořádání anket, ale v principu jsou to vlastně otázky a odpovědi. Mám možnost si prostřednictvím externí aplikace vytvořit, předem připravit takovýhle dotazník nebo test. Otázky můžou být více otázek, jedna správná odpověď, jedna otázka, více správných odpovědí, volný text, případně další varianty. Samozřejmě mám možnost i udělat si předpravit správné odpovědi. A to znamená, když takovýhle dotazník potom pustím na tu třídu, dám jim nějaký čas, jak dlouho bude test probíhat, tak vlastně následně potom s těmi žáky jsem schopen výsledky buď sdílet, anebo si je nechat na příští výuku. Já jsem teď v roli žáka, takže bych mohl jako tady vyplnit nějakou z těch Přesně možností. tak. Takže já mám připravený jednoduchý dotazník. Zakliknul jsem zaznamenávat jednotlivé odpovědi, protože chci, aby každý žák poskytnul své odpovědi.
řeknu, otevřít anketu, ale tady ještě v možnostech můžu říct, že chci pustit časovač, dám jednu minutu na odpovědi a otevřu anketu. A vlastně já vidím, jak jednotliví žáci začali odpovídat. Tady vlastně vidíme, že už jeden žák odpověděl, to znamená, že jsme někde na 50% celého. Jeden žák už má dokonce dokončeno, nikdo nám nezačal, ale vlastně vidím tady průběh celého dotazníku. Jak odpovídají ti účastníci? Jak odpovídají. Vidím tady vlastně i čas, jak jsem daleko k tomu časovému limitu. Samozřejmě mám možnost vyčkat do konce, anebo řeknu, už vidím, že máme všichni zodpovězeno, dám uzavřít anketu. A mám tady možnost zobrazit výsledky ankety, anebo publikovat i jednotlivé výsledky. Vy jste říkal, že takovou anketu si mohu vytvořit v nějakém externím nástroji, ten je součástí té licence Webexu. Ano, je to drobná aplikace, která je potřeba si nainstalovat, je součástí Webexu a vlastně v grafickém prostředí jsem schopen si vytvářet takovýhle dotazník, skládat si otázky a odpovědi a dávat si je třeba skládat si je v čase nebo za sebou v nějaký sekvenci a upravovat si je. Já jako učitel si také mohu nainstalovat tu aplikaci Webex do svého počítače, ale co žáci? Musí si něco instalovat? Pro žáky není nutné si nic instalovat. Samozřejmě u těch učitelů doporučujeme, aby měli nainstalovanou aplikaci tlustého klienta, který zajistí tu kvalitu, která je pro ty žáky nutná. Žáci se připojí jednoduchým webovým prohlížečem, kde zadají své jméno a e-mailovou adresu. Případně se připojí i třeba z mobilního telefonu, takže lze kombinovat jakékoliv tyhle ty zařízení pro připojení. Dobře, to jsem odbočil. Pojďme se vrátit ještě k té výuce online, která v tomto prostředí probíhá. Takže jsme si ukázali ankety nebo testy. Jak je to s tím, když žáci se chtějí v rámci výuky hlásit a nechtějí používat hlášení rukou přímo na kameru? Což je ale není špatná věc zase. Samozřejmě ta vizuální kontrola, kdy zvednu ruku a přihlásím se o slovo, je pěkná, nicméně pokud těch žáků mám hodně, tak je výhodnější, aby vlastně v tom seznamu mohl každý z těch žáků vlastně použít virtuální pacičku a zvednout tu ruku virtuálně a mně tady potom vyskakuje seznam žáků, který se hlásí. Jsem schopen si je i třeba seřadit podle toho, jak podle jména nebo podle zvednuté ruky a vlastně jsem schopen si je potom sám vyzývat k tomu, aby se zapojili se svým příspěvkem, tak jak se hlásili o slovo. To je nástroj, který je i u, řekněme, Microsoft Teams nebo těch Google Classroom, ale co mě zaujalo je Breakout Rooms, možnost rozdělit třídu na malé skupiny, tak aby žáci mohli v těch malých skupinách spolupracovat, to je při online výuce hodně důležité. Jak tahle funkce Webexu funguje? Jestli se nemýlím, tak aktuálně má tuto funkci pouze Zoom, a což je také jeden z nástrojů pro online výuku, a nyní tedy má tuto funkci Webex. Ukažte nám to, prosím vás. Cisco Webex má tuhletu službu nebo funkcionalitu dlouhodobě, akorát jsme ji přemigrovali do této části Cisco Webex Meetings a vlastně slouží k tomu, abych tu skupinu účastníků, například 20 žáků, rozdělil do nějakého předem definovaného počtu schůzek. Řeknu, že 20 žáků rozdělím do 4 skupin. Řeknu, že buď automaticky, nebo můžu ručně si je přeskládat. Dneska budu mít možnost i předem si připravit jmenný seznam žáků, tak jak chci, aby se rozdělili do skupin. Řeknu vytvořit a v danou chvíli mohu, tak jak jsem si teď začal skládat, si je do té skupiny přerovnat. Nastavím si i časové nějaké rámce, kolik chci, aby ta skupina, ta časová ta skupina trvala a vlastně řeknu, můžeme začít. V danou chvíli se všichni rozpadnou do těch předem připravených skupin a běží jim čas. Já jako
učitel, pak mám možnost navštěvovat jednotlivé skupiny, s těma žáky diskutovat, vést rozhovor a zase vyskočit ze skupiny, vrátit se do některé jiné. Na konci toho časového rámce běží počítadlo, žáci jsou informováni o tom, že bude konec a všichni se vrátí spolu do společné třídy. Takže takovýmhle způsobem lze ty skupiny, ty breakout rooms využívat. Oni se vrátí do té společné třídy automaticky, nemusí nikam už klikat, prostě to zase vrátí do té... Vrátí je to automaticky. Automaticky vlastně po uplynutí časového rámce se vlastně ukončí breakout a vrátí se do hlavní třídy. A v případě, že by chtěli se vrátit dřív, mohou? Nebo musí počkat, než doběhne ten časový limit? V principu, takhle jak je to uděláno, musí doběhnout limit. Samozřejmě má možnosti dát volnost, přebíhat z jedné skupiny do druhé, ale to u těch žáků asi nebude zrovna preferovaná varianta. Dobře. Jak je to třeba, řekněme, s takzvaným whiteboardem v případě, že používám Cisco WebEx? Já vlastně možná začnu trochu ze široka. Mám možnost sdílení obsahu. Sdílení obsahu je tady rozděleno do několika kategorií. Mám možnost sdílet celou obrazovku s tím, že vlastně dávám šanc celou svůj desktop a to nebývá vždycky úplně šťastné, proto volím vždycky variantu, sdílím pouze nějakou aplikaci a jsem schopen vlastně ty aplikace k sobě přidávat. Takže pokud potřebuju webový prohlížeč, potřebuju nějakou jinou aplikaci, tak pak už jenom jednoduchým způsobem přepínám mezi těma dvěma aplikacemi. A tady třeba ukážu, že nazdílím obrazovku, nazdílím mapu žákům a žákům dám možnost do té mapy třeba i vstupovat. Jednoduchým způsobem můžu si zvolit svoje razítko a budu mluvit o jednotlivých bodech v mapě. Můžu si zvolit například laserové ukazovátko a mluvím o Roztokách, městečku, které je blízko Vltavy. Mám možnost vlastně zvolit si i tušku a mohu tou tuškou něco nakreslit. Můžu udělat čáru, já jsem si zvolil špatnou barvu, takže si zvolím nějakou barevnější, třeba modrou nebo červenou. A můžu vlastně dál tam kreslit. Tohle můžou dělat i žáci. Ano, můžu dát oprávnění i žákům, aby vlastně do toho obrázku kreslili. A nejenom jeden, ale vlastně můžou třeba všichni nějakým způsobem do toho vstoupit. Samozřejmě je potřeba mít vše pod kontrolou. Vlastně je to obdoba whiteboardu nad sdíleným obsahem toho učitele. A není potřeba k tomu žádná externí aplikace. Přesně tak. Je to součástí vlastně té schůzky na té naplánované výuky. Vy už jste několikrát zmínil, že učitel tady musí vždy nějak stanovit pravidla pro to, kdo co smí a nesmí. Například pokud se chtějí žáci přihlásit, tak musí zvednout ruku a tak dále. A jak je to vlastně se řízením té výuky? Mohou tady žáci vyrušovat, vstupovat do toho svými hlasovými vstupy a řekněme třeba tu výuku i nějak narušovat? Nebo jaká práva tady má učitel, jaká práva tady mají žáci? Tady je to zcela v rukou učitele, jak si vlastně nastaví takovouhle strategii. Můžu udělat to, že žáci jak vstupují do třídy, protože vstupují až po mém vstupu do třídy, po zahájení, takže jsou automaticky stlumení. Automaticky stlumení můžu udělat tak, že vlastně buď dám žákům možnost, aby se zase odmutovali, pustili si svoje audio, anebo jim to můžu zakázat. To znamená, že dokud já neiniciuju, nepožádám žáka, aby do toho vstoupil, tak jsou zamutovaní všichni. Takže učitel má možnost řídit to,
jestli žák bude se aktivně podílet na výuce nebo bude čistě poslouchat. Samozřejmě mám tady možnost i žáka, pokud bude třeba vyrušovat, tak ho vyčlenit z té třídy a nechat vlastně třídu uzamčenou, aby mi tam nikdo další nevstoupil. Nejenom audio můžu řídit těm studentům, ale můžu zajistit i to, že vlastně žáci mohou se mnou komunikovat i prostřednictvím textu a můžu zajistit to, aby ten text, ta textová komunikace nebyla umožněna mezi žáky jednak jedný, aby si tam nemohli povídat mezi sebou, ale můžou jednak jedný oslovit mě jako učitele, anebo můžou mluvit rovnou do třídy. To znamená, potom v té skupině té textové komunikace je vidět, kdo začal vlastně nějakou třeba nepatřičnou diskuzi, která se netýká výuky. Chat je určitě také důležitý nástroj při online výuce a dobře využitelný. Pojďme se ale podívat na takový bonbonek, který mě hodně zaujal, a to je videokonferenční řešení společnosti Cisco. Já jsem se dozvěděl, že vy takovýto systém instalujete na jedné ze škol, a já bych vás nyní poprosil o ukázku a vysvětlení toho, co vlastně na tom videu vidíme. Pokud si máme povídat, čím se liší vlastně Cisco Webex od jiných konkurenčních platform, tak vlastně jsme schopni doplnit tu softwarovou část, tu cloudovou platformu o hardwareové vybavení. To znamená, do třídy můžeme umístit jednu kameru, která bude nad tabulí a bude snímat žáky v třídě. A můžu umístit druhou kameru, která bude někde na druhé straně třídy a bude zaměřená směrem k tabuli a bude snímat učitele. Takováhle konfigurace mi potom umožní, abych zajistil vlastně přenos automatický střih, kdy učitel je detekován před tabulí a je schopen vlastně zazoomovat, tak ta kamera zazoomuje toho učitele. A pokud někdo z žáků v té třídě v lavicích začne mluvit, tak vlastně ten systém přepne a zprostředkuje tu diskuzi učitel, žák směrem dál těm vzdáleným studentům. Takže tohle je hodně dobře využitelné při hybridní výuce, kdy mám prostě nějakou část žáků ve třídě i s učitelem, pochopitelně, a druhou část žáků rozmístěných na, no prostě doma, na home officech, nebo vlastně ono se tomu neříká home officech, na online výuce. Na výuce doma, přesně tak. Tady vlastně je ukázka toho, jakým způsobem ty žáci ve třídě versus žáci, kteří jsou vzdáleni, můžou sledovat i vlastně nějaký prezentovaný dokument, který ten učitel si může předem připravit, a jedno, jestli je to video, nějaká ukázka, anebo to bude část, která bude třeba se snímaná nějaká tabule v té třídě. Takže lze tímhletím způsobem vlastně zapojit ty žáky dohromady, ať už ve třídě, nebo ty, kteří jsou doma. A jak ten systém pozná, který z těch žáků v té třídě zrovna mluví? Říkal jste, že se na něj přepne ta kamera a střihne se vlastně automaticky přímo na něj, nebo pak na toho učitele. Jak je, na základě čeho ten systém takto pracuje? Ten systém pracuje na základě nějaké analytiky. Tady vlastně vidíme pohled už trochu techničtější, co vidí ta kamera. Kamera detekuje tváře, nejenom, že je rozpozná, ale vlastně důležité je detekce té tváře, a vlastně je schopná detekovat k té tváři, spojit audio složku, zjistit, kdo mluví, a přepínat v té třídě, dělat výřezy ne na celou třídu, ale jenom na ty žáky, kteří mluví. Jak dlouho tak instalace takového systému trvá? Samozřejmě mechanická montáž, připojení, přimontování kamery na strop může zabrat půl dne, ale vlastní konfigurace systému je do hodiny hotová. Je to prostřednictvím webového prohlížeče, nastavení nějakých trigger zón, kde ten učitel je detekován a systém je automaticky spuštěn. U vzdálené výuky je důležitý zvuk. Musím mít jako učitel nějaký klopový mikrofon na sobě připnutý.
Tady v tom případě není potřeba, protože součástí takovéhle instalace můžou být třeba dva stropní mikrofony. To znamená, že tady ukazujeme, že učitel se může volně pohybovat i po té třídě, může vykládat, ty mikrofony jsou schopni zabrat zvuk i z těch koutů tříd. A vlastně učitel není vázaný na to, kde v danou chvíli mluví. A je jedno, jestli mluví učitel nebo žáci. Ten systém je schopen vlastně detekovat ten hlas a připojit ho k správné osobě a zabrat ho tak, aby byl co nejlépe vidět. Je potřeba nějaké, řekněme, nějak stanovení nějakých pravidel, když se žáci začnou překřikovat? Tak v té třídě je to asi nejjednodušší. V každé třídě při výuce by měl panovat nějaký pořádek a pokud by se všichni překřikovali, tak vlastně systém nebude vědět, na koho se má zaměřit a v tu chvíli přepne na celé zobrazení celé třídy. Takže budu vidět všechny žáky, jak nějakým způsobem se snaží mluvit. Tady samozřejmě vždycky bude plnit roli učitel, který by měl dávat slovo jednotlivým žákům a žáci by se měli o slovo hlásit. Bez ohledu na to, jestli sedí ve třídě, anebo jsou vzdáleně z domova. Dobře, děkuji, to je hodně zajímavý systém a jak vlastně je propojen s tím, co jsme si tady dneska ukazovali, a to je Webex. Tohle, co jsme teď viděli, je systém dvou kamer a krabičky, které nazýváme kodek, dvoustropních mikrofonů. A tohle je vlastně set, který se nainstaluje ve třídě a zaregistruje se právě k té platformě Cisco Webex a vlastně stane se součástí jako jeden z našich účastníků takové schůzky nebo výuky. Takže ten systém je přirozeně propojený do té platformy Cisco Webex a vlastně pro účastníky je transparentní. Máte ještě něco, co byste chtěl na závěr našim divákům říct? Cisco Webex jako takový má svoji historii, ale jdeme dopředu a to, co je nejbližší před náma, je Cisco Classroom. Vlastně něco, co umožní v těch třídách plánovat tu výuku, to znamená udělat si rozvrh a dávat tam prostě i další informace, které se týká vlastně toho kolektivu učitel, žáci. Takže Cisco Classroom je něco, co je před náma a bude uvolněno na trh v nejbližší době. Nejbližší době znamená kdy? V principu čekáme konec roku, to znamená, dejme tomu prosinec. Dneska už prosinec máme. Děkuji vám moc, přeji hodně úspěchů v práci i v osobním životě a těším se, že se zase uvidíme na nějakém dalším webináři. Já děkuji za trpělivost a za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.